cukroví s citrusovou příchutí. Na těsto budeme potřebovat 80 g krupicového cukru, 100 g másla, 200 g hladké mouky, lžíci nastrouhané citronové kůry, lžíci nastrouhané pomerančové kůry, 3 lžíce pomerančové šťávy a 1 žloutek. Na potření a posypání cukroví potřebujeme 1 bílek a 2 polévkové lžíce krupicového nebo krystalového cukru. Míse utřeme nebo ušleháme máslo s cukrem do pěny. Přidáme žloutek a ještě krátce šleháme. Ke směsi přisypeme prosátou mouku a mícháme tak dlouho, aby těsto bylo bez žmolků. Nakonec přidáme obě nastrouhané kůry a pomerančovou šťávu. Vypracujeme hladké těsto. Hotové těsto necháme asi 30 minut v chladu odpočinout. Z těsta na pomoučněné pracovní ploše postupně vyválíme tenký plát, ze kterého vykrajujeme různé tvary cukroví. Cukroví urovnáme na plech vyložený pečícím papírem, potřeme rozšlehaným bílkem a posypeme cukrem. Pečeme ve středně vyhřáté troubě 8 až 10 minut do růžova. Po upečení necháme cukroví úplně vychladnout.